co si myslíte o tom novém trendu, co se teď hrozně rozjel na TikToku? Jmenuje se to Kafu. Hafo. A je to bylo hodně virál. A je to vlastně, když jako holka ze sebe dělá infantilní malou holčičku a přidává tam nějaký sexy prvky. A jestli si myslíte třeba, že je v pohodě, že se jako dospělá ženská chová infantilně na sociálních sítích a jde takhle příkladem třeba těm mladším? Třeba tam těm dětem. Tak každý tam nějak vystupuje. Jasně, jo. Ale to můžeme. Jestli je to jako v pohodě, podle vás. Či jde příkladem dětem a ty si myslíš, že nějak zkazí? No mohla by. Když vlastně ona sexualizuje dětinský chování. Já jsem takhle nepřemýšlela teda jako, to už je nějaký hodně jako. Hodně. To tebe to evidentně sere hodně. No jako mi to přijde, že to se není v pohodě, no. Já mám skoro jako názor, aby si každý dělal, co chce, dokud někoho nesere vyloženě. Některé věci se mě líbí víc, některý míň. A na toho mě sere ten lípek. A ty? Já jako to stejný, ale kdybych to měl jako víc specifikovat, tak asi ani není úplně super, ale jako za mě a od jako plně z toho, čem se tady bavili, je, že tahle to je extrém, že jo, jako extrém, jako tady ty, co to je, opak dominantní, co to je, tak já, submisivní, ano, tak to je úplně super submisivní, ale jako rozhodně, jako pro mě, jako dominantní, jako nejsou atraktivní, takže jako cokoliv jako blížším směrem, tak za mě jako super, tohle je asi jako moc, ale potřebuju jako psa, ale tak. A pro tebe, co je pro tebe atraktivní? Hrozně zajímavé, protože mně přijde, že to ani děti zkazit nemůže, protože jako v sexu, je tohle jako atraktivní. Jo, pro tebe. Ne nutně všechno, ale jako to, že je ta holka hodně submisivní a to, že je to jako vyloženě jako roleplay kitty. Podobně, jak jsi to tady viděla. Instagram. Tak to jako většině týpkům je přitažlivý a je to hot. I think the same. Většinou, když tobě tam vadí ten vliv na ty děcka, tak když vidíš Batmana, který skáče prostě z mrakodrapu, tak většina děcek nejde skočit z mrakodrapu. Ale jde skočit třeba z krabice, chápeš? Hmm. Takže to neudělají do téhle míry, takže mně nepřijde, že to ani špatný vliv. Třeba jenom na děti, právě, ale... že mně přijde dobrý, když ty holky jsou víc takhle feminin, když jsou víc submisivní, takže ono je to nedovede k tomu, aby všude chodila jako po čtyřech, ale vede je to aspoň k tomu, že trochu. A to si myslím, že je dobrý. Chápeš, podobně jak s tím Batmanem, že nebudu skákat rovnou z toho panelu, jako jak jsem viděl ve filmu. Ale budu si zaskákat z krabice, protože mi to přijde dobrý nápad, když to vidím toho superhrdinu dělat. A podobně tím dětskám. Takže si nemyslím vůbec, že je to špatný vliv, to je jako jedna věc. A druhá věc je, že tohle slyším a to už teda odbočím od toho. Ale když už evidentně tě to tolik sere, tak bych tě chtěl jako dát jinou myšlenku. Možná ti to bude připadat jako blbost. Ale já jsem neřekla, že mě to sere, já jsem se jenom chtěla zeptat. No bylo vidět, že tě to jako hodně trápí. Jaký že to jako zkazí děcka. Že tě to a třeba zkazí nejen děcka, ale může to mít vliv na celou společnost. I na ty chlapy, který si to pak kupují. No a teď tím, to mě přijde hrozně zajímavé, protože tohle lidi říkají strašně často. Že je něco špatný vliv a že by se to mělo zakázat, že by se to nemělo dělat, protože to kazí společnost, protože to kazí děcka a tak dále. Já si myslím, že to přesně naopak, že bychom neměli mít tady ten pocit, že musíš chránit tu společnost, že musíš chránit ty děti, aby něco takového neviděli. Ale spíš, když každý bude chápat, že tohle je jenom roleplay, že tohle je jenom jako na TikToku. Chápeš, tohle slyšíš pořád na Instagramu, že každýho prostě, každý z toho má depku, co tam vidí. Je mnohem lepší, když lidi chápou tohle Instagram, tohle video, tohle je pro views, tohle je jenom nějaká, jo, jenom scéna, tohle není realita, tak je to podle mě mnohem zdravější, než když se budeme snažit všechny ochránit od toho, aby si náhodou to nevyložili, jakože by se od toho mohli nějak inspirovat. Takže to ty lidi nechápou přesně. Protože když je budeš chtít takhle chránit oproti tomu, tak potom si ty lidi nikdy neuvědomějí celkově, že je to jenom hra, že je to jenom video, že to prostě není realita. Taky dobrý názor. Já vím. Ale...